Nazdar feláci a felačky. Tímto bych vás rád přivítal u dalšího videjka. No a co tohle video bude, tak za prvý bude to Ranked, za druhý Emerald 2, pokud se ptáte na rank, za třetí nějakých 70% winrate stále, takže vysoký MMR, a za čtvrtý, co tady dělá sakr za metalový znaky, no prostě, ještě co budeme stavět a co budeme hrát Kamil, no a stavět budeme následující build. Takže dámy a pánové, minulej Varenix vám říkal, že budeme stavět nějaký ten build, no a já vám ho tady představím, takže budeme tam mít Trinity Force, budeme mít armor bodky s Gargoylou, Gargoyla mimochodem fakt super na Kamilu, protože ten váš true damage na jedničce není redukovaný tím, jak máte tu redukci toho damage, který vy sami dáváte přes Gargoylu, tak true damage tím redukovaný není, stejně jako Darius Lučko. Zároveň jste takový ten klasický core, pak tam máme Botrk, aby jsme přidali trošku víc poškození, protože vzhledem k tomu, že máme v runách Conqueror, který nám amplifikuje veškeré naše poškození, tak tím, že amplifikujeme ten samotný damage z toho Botrku, který už sám o sobě v Qčku dává true damage, tak to bude ještě šťavnatější. Dále Guardian Angel proto, ať můžeme mít pořádně YOLO a Death Dance, proto ať nedostaneme nějaký ten burst. V runách Conqueror, jak už jsem zmiňoval, velice early game orienty truny, aby jsme vyrovnali to, že Conqueror v early gameu není až tak silný, a zároveň Ignite a Flash, ať nabereme ty šťavnatý killy. Tak jo, dámy a pánové, tohle to budeme hrát, tohle budeme stavět, no a pojďte se podívat do hry. Tak jo, dámy a pánové, jsme ve hře a vypadá to, že jsme na lince proti Riven. Takže uvidíme, jak to dopadne. Znáte to, klasika. Tak 60 FPS, jasná maxa, jdeme bomby. Žbádně, nebudu líšovat. Vzhledem k tomu, že potřebuji rushnout level 2. Ok, Riven tu není. Ok, už je tu. Tak teď s tím štítem ji určitě vytradu. Let's go. Nice, zkusíme to. Let's go. Ok. Tak ona má, nemá grasp, jsem si myslel, že má grasp. Ok, dobrý. Nemám grídit, tak dám si taky borůvku. MC. Let's go. Nice. Už je mu s krabem. Tak jdeme si pro Phage. A nějaký ty attack speed na vrch. Let's go. Ok, good one. Ale už tam DRL je. Nice. To je pro mě, nezlobím se. Zkusíme. Ok. Na teď pětku. Takže to ještě zkusím zapušovat a že bych jí divenul. Ona se backuje. Tak nic, to nic nebude. V tom případě to odpušnu a jdu back. Zkusím mid. No tam nikdo není, dobrý, jak aspoň chytím waveu. Let's go. Phantom. Ups. Unlucky. Trošku jsme to nainčili, no což. Ale na to drake máme tempo teďko. Pojďme, ale vytáhněte. Idioti, můžete ho vytáhnout. Prosím. Dobrý, let's go. Easy. Čeknou Herauda. Těch nechodil. Good boys, ty vole. Nevadí. Už on pushuje to plane.
Let's go, dáme recall. No ještě, no ještě možná počkám. Mám skoro na boty. Oh no, stal jsem, že bait. Tak to ještě zapušujem. A mě by jsem pušoval sakra rychle, no, protože nám jinak vezmou věž na topu. Prevent už bude každou chvíli, jo. Mně akorát došel ten druhý damage, unlucky. Let's go. Říkal, že já mezi tím pušli věž. Možná by se mohl zkusit pušnout toho. Ok, leave. Drak za 12. Věž už nesavenu. Budu aspoň k Drakeovi. Let's go. Pantonůčko nemá, že by to měli v klidu. Nice. Můžem chase. Let's go. Nice. Back. Hrot je třeba stopovat, kamaráde. Nice. Teďko pojedeme. Nějaký ten botrček. Mají hodně HPček, takže hej, proč sakra ne? Herauda máme už zabitýho, prakticky, takže pohoda. No a můžeme tu zkusit někoho počíhat, anebo si vzít froga. No, tak to už nezachráním, podle mě. To jsem posral. To jsem strašně posral. Já jsem měl už lívovat a neultit. Jsem noob. No nic, jsme zpátky. Trošku jsme to posrali, ale hej. Teď to bude trochu víc v pohodě zase. Dobrá práce, kluci. Nice. Oh, to si děláš srandu. Nice. Baron. Nice. Let's go, Reiko. 19-19, je to těsný jak strejdovi trenky. Když za mnou náhodně přišel do poker, když jsem malý samozřejmě. Ona se štuhá stejně. Prosím tě. Dobrý pokus. Nice.
Nice. Let's go. Let's go. Nice. Enemy surrender. OK, dámy a pánové, tohle by byla jedna rychlá hra za Kamíl a ano, dámy a pánové, momentálně Conqueror docela fajn a docela hezká náhrada Graspu. Nemáte až tak dobré early game, ale jakmile nastakujete ten Conqueror a máte Trinity Force a nedej bože ten Sterak Gage, tak ty vaše kvéčka dávají absolutní granáty. Takže jo, dámy a pánové, já jsem rád, že jste se dívali, doufám, že jste se bavili. Samozřejmě na konci videa vám nabídnu klacké možnosti, jako je like, dislike, komentář, odběr sdílení videa, odběr se zvonečkem, abyste se i vy stali felákem či felačkou a ten pozdrav v úvodu videa byl přímo pro vás. Zadejte úžasný popisek videa, ve kterém se nachází odkaz na všechny sociální sítě mého týmu neboli Vadry v sekce Esuby a zároveň jsou tam tři odkazy důležitý pro tenhle kanál a to je Facebook, TikTok a Instagram tohle kanálu. Nejaktivnější jsem na Instagramu, tam vždycky dávám veškerý info ohledně videí, kdy video vyjde a tak dále, že pokud jsi pravidelný divák či divačka, tak nabíhej tam. No a zároveň tam ještě poslední odkaz a ten vede na náš týmový Discord server, na kterém se snaží sdružovat CZSK Wildrift komunitu. Takže pokud hledáš svého vysněného duoparťáka a nebo někoho do týmu, tak tam rozhodně nabíhej a třeba se ti poštěstí. Tohle do mě už opravdu všechno, já se s tebou uvidím příště, do té doby se mi krásně a nazdar.